duben ještě tady budem. Horská sezona je v plném proudu a my ji rozhodně končit nebudem. Zvyk je železná košile a většina z vás neplánuje lyže měnit. Určitě bych ale doporučil otestovat tyhle lyže a garantuju vám, že vám rozšíří obzory. Typický all mountainky. Tak bych definoval tyhle Nordiky Sport Machine 75, které, jak název naznačuje, disponují šířkou podvázáním 75 mm. To je jasné vodítko k tomu, že se na nich svezete po celý den. Konstrukce lyží je postavena na takzvaném camrock profilu, který kombinuje jak klasické camber prohnutí, tak v poslední době hodně oblíbené, někdy nazývané prošlápnuté prohnutí rocker, které je u tohoto modelu použito na konci lyže. Díky této kombinaci mají lyže skvělé vlastnosti jak na upravené sjezdovce, kde dochází díky klasickému kembru k lepšímu kontaktu s povrchem a tím se zajišťuje vyšší stabilita a ovladatelnost. Naopak na neupravené sjezdovce nastupuje profil rocker, který pomáhá lépe plout po měkčím povrchu, čímž výrazně ulehčuje zatáčení a celkovou ovladatelnost. Po tomto testu můžeme model Sport Machine 75 doporučit rekreačním a lehce sportovním lyžařům, kteří hledají spíše klidnější lyže především do středních a částečně i kratších oblouků.